Po více než měsíční přestávce se opět vracíme v krátkém dokumentu k naší účasti českých posádek na světovém mistrovství rally VRC. V letošním roce je to po rally Monte Carlo a švédské rally třetí podnik světového šampionátu. V našem pořadu České stopy na VRC sledujeme české piloty a ti se na startovní listině opět objevili. Na chorvatské rally, která měla základnu v centru Záhřebu, sjížděli z rampy při zahájení dvě posádky. V kategorii Rally 2 Erik Zeiss a Petr Těšínský. V kategorii Rally 4 pak Martin Narovec s navigátorkou Lucí Laurincovou. S podporou českých fanoušků i velkými ambicemi přijížděl na VRC do Chorvatska Erik Zeiss. Vždyť při poslední první epizodě mistrovství v Monaku byl celkově devátý a v kategorii VRC 2 získal stříbro. Proto se na chorvatské VRC důkladně připravoval. Připravovali jsme se na malé rally ve Slovinsku a následně jsme testovali tady v Chorvatsku, takže já myslím, že jsme připraveni skvěle. Ještě jsme tady nejeli, už máme za sebou ale shakedown, který se nám podařil poměrně dobře, takže my se teď budeme těšit nadále a je tady strašně moc českých fanoušků, takže to bude skvělá rally. Shakedown, úvodní závod, především pro fanoušky se opravdu povedl. Erik Zeiss byl jedním z nejrychlejších. Auto, počasí, výběr pneumatik a navíc podvečerní setkání s českými fanoušky přímo v Záhřebu. To byl důvod k velkému optimismu. Cíle jsou spatřit cíl a samozřejmě co v největším možném tempu, ale důležité je si dojet pro body. Jestli v něčem Česká republika vítězila už od prvního dne rally, tak to byl počet českých fanoušků. Já myslím, že když se podíváte okolo, tak to, kolik je tady lidí, je zlomek toho, co jsme viděli na shakedownu, ale strašně moc si vážíme toho, že lidi přišli, že nás podporují a že na těch rychlostních zkouškách to je neuvěřitelně, ale neuvěřitelně vidět, protože na shakedownu to bylo opravdu na 10 metrech 11 vlajek. Podobný optimismus po úvodním shakedownu měl i druhý český jezdec Martin Narovec s navigátorkou Lucí Laurincovou. První pocity jsou takový, že je to velice náročný a pro nás je to nová zkušenost a nejsme na to zvyklí a bereme to tak, že se sem jedeme učit a především si to užít. Jeho závodní vůz Ford Fiesta měl na boku karoserie neobvyklý motiv. Vedl nás tomu to, že samozřejmě to, co bohužel veřejně je známý, co se stalo na Slovensku zhruba měsíc zpátky, tak my jsme byli na místě a ta celá událost se nás velice dotkla a je to to minimum, co můžeme udělat, jako vzdát Rudovi Kouřilovi, který pro českou rally udělal neskutečně moc, takovouhle nějakou vzpomínku. Páteční ráno a první etapa s 8 RZ-ami začala nevlídným počasím. K dešti a zimě se přidala i mlha v horách. Odpadala celá řada soupeřů a rally se ze závodu o nejlepší čas přeměnila v drama, jak přežít. Na počasí doplatil i Martin Narovec se spolujezdkyní Lucí Laurincovou. No, stalo se to, že někde v druhé půlce, druhý RZ-ty, v mlze, která nebyla viditelnost zhruba na 20 metrů, tak neviděl jsem, kam jedu a nejenom ta zatáčka tam byla, prostě a šli jsme jak kdyby bokem ven z cesty a několikrát jsme šli přes střechu a bohužel dopadlo to, jak to dopadlo. Jo, jsme úplně v naprostém pořádku, i na místě jsme okamžitě byli, ale bohužel auto v pořádku není, auto je pobitý hodně a nemůžeme díky tomu pokračovat, moc nás to mrzí a zároveň bych chtěl poděkovat za podporu všem, kteří nám tady drželi palce v Chorvatsku a i z domova. Mrzí nás to i kvůli nim, i kvůli tomu, že jsme se sem těšili, ale bohužel i tohle je rally. Erik Zeiss s Petrem Těšínským dokončili páteční etapu ve své třídě VRC 2 na 9. místě a v celkovém pořadí obsadili průběžnou 16. příčku. Mohl je však těšit fakt, že ve třídě VRC 2 Junior, do které Erik také patří, byli průběžně pátí. Právě za špatné viditelnosti je důležitá práce navigátora. Přes hop A, B, 50 pravá do levé, 80 pravá na hop A, 100, pravá 2 plus plus delší, 150 brzdy dřív, pravá 4 minus kloužek, váže pravá 4 do levé, 5 minus open, 80 levá, 5 delší minus čerk in, váže pravá 5 plus. Ani v sobotu ráno se počasí neumoudřilo. Druhá etapa měla opět 4 dopolední a 4 odpolední rychlostní zkoušky. Viditelnost byla na RZ-ách tak špatná, že byla 7. rychlostní zkouška druhé etapy zrušena. Nyní už jediní čeští zástupci na rally Erik Zeiss s navigátorem Petrem Těšínským sváděli boj s časem a počasím. Na konci dne se posunuli ve své třídě VRC 2 o jednu příčku na 8. místo a ve třídě VRC 2 Junior postoupili na 4. místo. V
celkovém pořadí se posunuli na průběžné 15. místo. A tak já myslím, že teď už tohle odpoledne můžu říct, že to bylo dobré. Konečně jsme našli ten vhodný rytmus, Petr se cítil lépe, všechno fungovalo jak má, takže jsme rádi, že ty časy už byly o něco lepší. A co podmínky na trati? Spousta slavných men skončila mimo trať. A ty podmínky jsou opravdu náročné. Kor dneska ta, která se rušila, tak ten první průjezd bylo něco šíleného. Co pár metrů byl aquaplaning, takže to bylo fakt těžké, ale jak jsem říkal, jsme rádi, že jsme tady. No, tyhle podmínky jsou opravdu šílený, je to docela záhul na nás na oba, ale jako je to mistrovství světa, bojujeme, daří se to překonávat, teďka už je to počasí lepší a těšíme se na zítra určitě, kdy má být znova sluníčko. Neděle a také třetí etapa byly ve znamení čtyř posledních rychlostních zkoušek. Počasí se konečně omoudřilo, sluníčko příjemně hřálo a závodníci měli jasnou volbu pneumatik. Pro český tým ale už bylo příliš málo času a zbývalo málo kilometrů na to něco zásadně změnit v pořadí. Nedělní rally byla především o podstatě závodění a konečně si naplno užít rychlostní zkoušku světové rally. Své se na hranici možností auta a nemyslet na to, kde asi v mlze vede trať. Přestože jediní čeští zástupci bojovali jako lvi, tak na pořadí v jejich skupině VRC2 a VRC2 Junior se již nic nezměnilo. Jen v celkovém pořadí se ještě dokázali probojovat o příčku výše. Erik Zeiss se spolujezdcem Petrem Těšínským celkově skončili na krásném 14. místě ve třídě VRC2 8. a ve třídě VRC2 Junior 4. místem. Opravdu neskutečně náročné pro nás, protože nevyjímali se nám bohužel problémy, ale tak to je, od defektů až přes nějaké chybičky. To je prostě rally, nemůže se nám dařit pokaždé úplně nejlíp, ale čeští fanoušci nás tahali neskutečně dopředu a dávali nám neuvěřitelnou motivaci, takže jsme se snažili co nejlíp pro ně. Některé zkoušky nám vyšly krásně, ale jsme hrozně rádi, že máme cenné body, protože dojetá soutěž se vždy podčítá. Díky úspěchu na Monte Carlo i dobrému umístění je zde Erik Zeiss v průběžném celkovém hodnocení VRC2 Junior v této sezóně stále první. Tak samozřejmě opravdu těžký závod a dovolím si říct, že pro Erika asi nejtěžší závod v životě, protože ty podmínky byly opravdu neskutečně těžké a nejenom pro něho, pro všechny a navíc tady v Chorvatsku jsou speciální kusky asfalty, které se hodně střídají, jedna zatáčka drží, druhá ne, je to rozeznatelné a nabral tady Erik spousta nových zkušeností a za mě dobrý víkend. A dobré je za tři, takže samozřejmě teď se budeme připravovat do Portugalska na Šotolinu a šampionát je dlouhý, takže budeme dělat co nejlepší umíme, aby jsme se posunuli co nejvíc. Jezdce překvapilo podél trati velké množství českých fanoušků. Spokojený, maximálně spokojený. Je to dané také oblíbeností Chorvatska u českých turistů. Tratě vedly často kolem přírodních scenérií i památek, které Češi navštěvují při svých dovolených. Češi míří do Chorvatska například na Istry, která je velmi populární, ale také na Kvarner, na oblíbené chorvatské ostrovy a nebo taky na Dalmátskou riviéru. Těch míst je celá řada, ať už to jsou tedy přímořská letoviska u Jadranu, anebo to jsou města například Záhřeb, Zadar, Dubrovník nebo Split. Tak vlastní doprava je jedním z možností, jak se do Chorvatska dostat. My myslíme na každého a snažíme se také nabídnout všechny alternativy. Takže pokud někdo chce zvolit byt v Chorvatsku co nejdříve, může zvolit leteckou dopravu, létáme jak do Zadaru, Splitu nebo Dubrovníku. Pokud někdo chce být za volantem a chce si užít celou cestu až do Chorvatska, tak pochopitelně máme alternativy jak ubytování v apartmánech, tak i právě v těch zajímavých luxusních hotelích, které jsou neustále lepší a navíc i vyšší kvalitu. České posádky budeme sledovat i v další epizodě pořadu Česká stopa na BRC. Tentokrát od 19. května v Portugalsku.